V dnešním světě je stále více násilí, které se rozšiřuje do všech oblastí života a vytváří atmosféru strachu, nejistoty, úzkosti a uzavřenosti. Nejedná se pouze o násilí fyzické, násilí válek a kriminality, ale i o násilí ekonomické, rasové, náboženské, psychologické, rodinné násilí i vnitřní násilí v člověku. Občas slýcháváme slovo nenásilí, ale i z důvodů povrchních informací o něm nemáme vždy jasnou představu. Nenásilí neznamená pacifismus, není to jen jednoduchý způsob protestu. Není to rezignovaný přístup těch, kteří se ze strachu vyhýbají konfliktům. Nenásilí je velkou životní filozofií a způsobem jednání, které je vždy inspirované hlubokým morálním a náboženským přesvědčením a dnes je jedinou koherentní odpovědí na spirálu násilí, která nás obklopuje. V krátkosti se podíváme na několik výroků o nenásilí a také na několik hnutí, která se jim inspirovala. Džinismus je spolu s hinduismem a buddhismem jedním z historických náboženství Indie. Džinismus učí, že každá živá bytost obsahuje jediný a nesmrtelný princip života. Každý vykonaný čin představuje příčinu, která má svůj následek, a tak se každý násilný čin, himsa, obrátí proti tomu, kdo ho činí. Do sídla blaženosti a míru se dostaneme jedině konáním nenásilných činů. Ahimsa, odmítání násilí, představuje tedy základ džinistické etiky a znamená zcela respektovat každou podobu života. Zabít živou bytost je jako zabít sebe sama. Mít soucit se živou bytostí je jako mít ho se sebou samým. Měj ke druhým neustále respekt a soucit s nimi podle tohoto principu rovnosti. Tolstoj se narodil v roce 1828 v Jasné Poljaně v Rusku. V období let 1860 až 1880 napsal své dva nejslavnější romány Vojnu a mír a Annu Kareninu. Ale hluboké pojednání o nenásilí nacházíme v jeho dalších dílech, jako je Království boží je ve vás. Existenciální krize ho přiblížila ke křesťanství, kde se snažil objevit autentický a původní smysl, který byl ovšem zmařen oficiální církví. Podle něj církev zapomněla na dva prosté a přitom základní články evangelia. Milovat své bližní a neodporovat zlu násilím. A tak, i když je sice křesťanství všude kolem nás, neproniklo do života a srdcí lidí. Kristovo učení neříká pouze to, že bychom zlu neměli odporovat násilím, ale přináší i nové pojetí života. Kdyby toto učení vešlo do života společnosti, zamezilo by boji lidí mezi lidmi. Ne tak, že by jednu jejich část podřídilo nějaké autoritě, ale zakázalo by lidem, především těm u moci, aby používali násilí kdykoli a proti komukoliv. Toto poselství však bylo skutečně přijato jen málo kým. Státy sice akceptovaly křesťanství, ale přijali jen povrchní část celé doktríny, a to z čistého užitku. Rozpor mezi vědomím a životem, neboli rozdvojení naší existence, dosáhlo svého extrémního vrcholu. Na jedné straně se mluví o lidskosti, soucitu a spravedlnosti, ale na druhé je potichu a zcela evidentně podporovaná společnost založená na násilí. Ten, kdo se nachází u moci, používá násilí vždy, když je jeho moc ohrožena. Válka je tak ospravedlňována coby nezbytnost, která má údajně zabránit tomu, aby se k moci dostali zlí lidé. Tímto svým počínáním však mocní ukazují, že jim jde jen o to, aby byla zachována situace, která jim přináší výhody. A tak zmanipulují veřejné mínění proto,
aby ostatní přesvědčili, že se jedná o násilí použité proti zlu objektivnímu, které ohrožuje všechny bez rozdílu. Kdybychom nebyli zaslepeni pokrytectvím, ujasnili by se nám ty nejzákladnější věci v našem životě. Poděl se o to, co máš s ostatními, nehromaď bohatství, nenadýmej se pýchou, nekrať, nepřinášej nikomu utrpení, nedělej jiným to, co bys nechtěl, aby jiní činili tobě. To všechno už bylo vysloveno, a to ne před 18 staletími, ale před 5000 lety. Kdyby neexistovalo pokrytectví, nebylo by žádných pochyb o pravdivosti tohoto zákona. Jediným smyslem života je sloužit lidstvu, přispívat k upevnění království Božího na zemi, a to nebude možné, dokud každý z lidí nepozná pravdu a nezačne ji vyznávat. Království Boží nepřichází tak, abyste to mohli vypozorovat. Ani se nebude dát říci, hle, je tu, nebo je tam. Vždyť království Boží je ve vás. Gandhi se narodil v Indii v roce 1869. V roce 1888 odešel do Londýna, aby tam vystudoval práva. Tam ho i jeho zájmy dovedly ke studiím náboženských textů. Seznámil se i s myšlenkou Tolstého. Nejvíce na něj zapůsobila jeho práce Království Boží je ve vás, kterou definoval jako jednu z mála knih schopných okamžitě od základu změnit člověka. V roce 1893 odjel pracovně do Jihoafrické republiky. V této zemi byla moc v rukou bílé menšiny a vládl tu absolutní apartheid, kde diskriminováni byli nejen černí domorodci, ale i zdejší malá indická komunita. A právě zde se Gandhi střetl s rasovou segregací. Po snášení nejrůznějších urážek zde zahájil svou politickou aktivitu. Zhruba 5000 zdejších Indů trpělo různými nespravedlnostmi všeho druhu, persekucemi, přehnaně vysokými daněmi i omezováním osobních svobod. Gandhi se stal vůdcem této komunity. Jeho zápas se zpočátku omezoval na petice, veřejná odhalení, publikování článků v tisku a na dopisy. Jak se však události vyvíjely a vyostřovaly, dozhrávaly a prohlubovaly se i jeho ideje, stejně jako metody boje. V roce 1906 zde vyšel nový zákon, který místní Asiaty nutil opatřit si identifikační průkaz, nechat si vzít otisky prstů a podrobit se celé řadě dalších pokořujících procedur. Gandhi zahájil kampaň občanské neposlušnosti. Indové se odmítali registrovat. Vězení se tak plnila a sám Gandhi si tu odbyl svou první zkušenost z pobytu v místech, která pak nazval hotely jeho královského veličenstva. V roce 1913 přestala platit velká část diskriminačních zákonů a Gandhi dosáhl prvního velkého vítězství. Ukázal, jak velkou sílu má nenásilí. V roce 1914 se vrátil do Indie, kde se mezitím stal slavným. Indie byla velmi důležitou anglickou kolonií. Byla Anglii podřízena vojensky, politicky i hospodářsky. Angličané obrovsky těžili z indického přírodního bohatství, ale země zůstávala stále chudá. Zemí se šířila nespokojenost a indický kongres neměl vůbec žádnou politickou moc, ale díky Gandhiho vedení nakonec v cestě za nezávislost sehrál rozhodující roli. Jeho součástí se stala i muslimská menšina, ale důležité bylo, že se toto hnutí elity stalo hnutím masovým. Nenásilné kampaně, nazýval je Satyagraha nebo Síla pravdy, s kterými Gandhi začal, měly podporu v celé zemi. Jednalo se o odpírání poslušnosti nespravedlivým zákonům, manifestace, ale především odmítání spolupráce s anglickou vládou. Vládní školy zely prázdnotou, spory byly řešeny mimo soudní síně, úředníci odcházeli ze svých funkcí ve státní správě a docházelo k bojkotu anglických výrobků. Do chodu byly znovu uvedeny staré indické přádelny a vyráběly se oděvy, takže nenakupováním od Angličanů bylo možno ranit kolonizátory tam, kde to pro ně bylo nejdůležitější – v ekonomice. Po
podle Gandhiho nenásilí. Neznamená poslušné podřízení se vůli zlého člověka, ale nasazení veškerých duševních sil proti vůli tyrana. Odmítání násilí neznamená omluvu a ospravedlnění zbabělce. Je naopak tou nejvyšší ctností člověka odvážného. Jednání na principu nenásilí si vyžaduje mnohem větší odvahu než použití zbraně. I pomsta je projevem slabosti. Pes štěká a kouše, má-li strach. Člověk, který se nebojí nikoho na světě, považuje za zbytečné hněvat se na někoho, kdo se jej marně snaží urazit. I regard myself as a soldier, though a soldier of peace. I know the value of discipline and truth. Boj pokračoval i bojkotem soli, dovážené z Anglie. Gandhi totiž naučil lidi, jak extrahovat sůl z mořské vody. Cesta vpřed však neprobíhala hladce. Docházelo k velkým násilnostem ze strany Angličanů. Při jedné mírumilovné manifestaci postříleli 400 osob. Násilností se dopouštěli i manifestanti, což přimělo Gandhiho přerušit satyagrahu a pokračovat v ní až později. Angličané obecně reagovali tak, že střídali ústupky s represemi. Odmítání násilí znamenalo pro Gandhiho víc než jen pouhou formu boje či prostředek k dosažení politického cíle. Nenásilí je bojem proti nespravedlnosti, potvrzení lásky k druhým lidem, hledání pravdy. Dlouhá zkušenost nepřesvědčila, že není jiný bůh než pravda. Drobné a prchavé záblesky pravdy, které jsem byl s to zachytit, mohou jen stěží poskytnout představu jasu, jímž je pravda oděna. Ten jas je milionkrát silnější než jas slunce, které máme den co den na očích. To, co jsem zachytil, je popravdě řečeno jen nejslabší paprsek toho mocného jasu. Na základě veškerých svých zkušeností však mohu s naprostou jistotou tvrdit, že dokonalé zření pravdy může vyplynout jen z úplného uskutečnění ahimsy, nenásilí. Tato nesnadná cesta však přece jen na konci druhé světové války přivedla Indii k nezávislosti. Nebyla to však nezávislost, o jaké Gandhi snil. Země se rozdělila na Pákistán s muslimskou většinou a na Indickou unii s většinou hindů. A právě v této atmosféře náboženského násilí došlo i k zavraždění Gandhiho. Zabil ho hinduistický extremista v roce 1948. To však už Gandhi stačil světu předvést obrovskou sílu ahimsy, obrovskou sílu nenásilného boje. Wade in the water, come on and wade. Martin Luther King se narodil v roce 1929 v Atlantě ve státě Georgia. Vystudoval teologii a filozofii a při studiích objevil i Gandhiho. Byl stržen a okouzlen jeho myšlenkou nenásilí. Tento baptistický pastor byl spíše než myslitelem velkým mužem činu. Jeho společenská aktivita spadá do období 50. a 60. let, kdy v demokratických Spojených státech vládl tvrdý režim rasové segregace, odsouvající černošské obyvatelstvo na okraj společnosti. Na všech veřejných místech, včetně dopravních prostředků, měli černoši svá vyhrazená místa. Neměli stejná práva jako běloši, jejich platy se lišily od platů běložských a žili povětšinou ve svých čtvrtích, jakýchsi ghettech v nezdravé atmosféře násilí a diskriminace. V roce 1954 odešel z Atlanty do města Montgomery v Alabamě. Právě zde začal svou politicko-společenskou aktivitu a stal se vůdcem protestního hnutí proti rasové segregaci v městských dopravních prostředcích. Impulzem, který spustil protesty, bylo zatčení paní Rosy Parksové, která se v autobuse posadila na místo vyhrazené bílým a odmítla se zvednout. Pak nastalo úspěšné bojkotování dopravních prostředků. Protesty trvaly přes rok a černoši města Montgomery při nich prokázali pevné přesvědčení, vytrvalost a zralost. Důsledně uváděli do života k
Kingovy myšlenky. Odmítali násilí a neodpovídali na různé podoby provokací. Martin Luther King byl zatčen a odsouzen. Bylo mu vyhrožováno a byly na něj páchány atentáty, dále docházelo i k masovému zatýkání a úřady se sdělovacími prostředky šířily falešné informace ve snaze hnutí rozdělit. This is the way that we will get out of this dark night of oppression and make of this nation a better nation. It means that we can stand up, allow the opposition to know that we will not accept injustice. We will stand up against it with our lives, but we will never stoop down to the level of violence and hatred. And we will come to that point and we will be able to convince him that a new world is emerging. Po roce protestů prohlásil nejvyšší soud trasovou segregaci v dopravních prostředcích za nezákonnou. Rozhodnutí nejvyššího soudu vyvolalo silné násilné reakce. Ku Klux Klan uspořádal řadu manifestací, avšak stejně rozhodné byly i odpovědi hnutí. We feel also that one of the great glories of American democracy is that we have the right to protest far right. This is a non-violent protest. We are depending on moral and spiritual forces using the method of passive resistance. Even if we have to receive violence, we will not return violence. Hnutí černochů se rozšířilo i mezi studenty. Nespolupráce, protestní manifestace, sit-in byly nejčastěji užívané metody proti uplatňování segregace. Důležitým cílem bylo i dosáhnout toho, aby černoši měli skutečné volební právo. King nadále snášel řadu nespravedlností, od neoprávněného zatýkání, vyhrožování až po atentáty. Nakonec skutečně došlo k jednání a byly uzavřeny první dohody směřující ke zrušení segregace. Boj se rozšířil i do severních států a vyvrcholil v roce 1964 pochodem ve Washingtonu, kde Martin Luther pronesl svůj slavný proslov Mám sen. I have a dream that one day on the red hills of Georgia the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. V následujících letech se přiostřily nejen stále trvající boje, ale i reakce zastánců segregace. Řada významných představitelů nenásilného hnutí byla zavražděna. Martin Luther King stále hlouběji chápal, že jeho boj není jen bojem černochů v Americe, ale že se týká celého lidstva. Pochopil, že násilí je třeba hledat v srdci samotné společnosti, v jejich pravidlech a v její filozofii. Tato hluboká úvaha jej přiměla postavit se proti válce ve Vietnamu, za což si vysloužil kritiku právě onoho demokratického a křesťanského světa, který jej už pomalu začal přijímat a považovat za svého partnera. God is not interested merely in the freedom of black men and brown men and yellow men, but God is interested in the freedom of the whole human race and the creation of a society where all men will live together as brothers. No, we need not hate. We need not use violence. That is another way. And as modern as Gandhi saying, through Thoreau, non-cooperation with evil is as much a moral obligation as is cooperation with good. That is another way. Martin Luther King byl zavražděn 4. dubna 1968 v Memphisu ve státě Tennessee. Ale to, co uvedl do pohybu, už nic nemohlo zastavit. Den před svou smrtí prohlásil.
like anybody, I would like to live a long life. Longevity has its place. But I'm not concerned about that now. I just want to do God's will. And he's allowed me to go up to the mountain. And I've looked over. And I've seen the promised land. I may not get there with you, but I want you to know tonight that we as a people will get to the promised land. So I'm happy tonight. I'm not worried about anything. I'm not fearing any man. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. Mario Rodriguez Cobo, řečený Silo, se narodil v roce 1938 v Mendoze v Argentině, kde v současnosti žije. První Silovy pokusy předložit své myšlenky veřejnosti byly potlačeny krutým vojenským režimem, který byl u moci v Argentině v 60. letech. Silo a několik mladých lidí, kteří šířili jeho myšlenky, byli zatčeni a pronásledováni. Teprve 4. května 1969 mu byl umožněn projev na veřejnosti, a to ve výšce 3000 metrů nad mořem, nahoře Aconcagua, v obklíčení vojenských aut a kulometů. No creas que hablo de violencia, refiriéndome solamente al hecho armado de la guerra. Es de violencia física. Hay una violencia económica. La violencia económica es aquella que te hace explotar a otro. La violencia económica se da cuando robas a otro. Cuando ya no eres hermano del otro, sino que eres ave de rapiña para tu hermano. Hay además una violencia racial. ¿Crees que no ejercitas la violencia cuando persigues a otro que es de una raza diferente a la tuya? ¿Crees que no ejerces violencia cuando lo difamas por ser de una raza diferente a la tuya? Hay una violencia religiosa. Silovy myšlenky se navzdory represím a mlčení sdělovacích prostředků z Latinské Ameriky rozšířily do zbytku světa. Na setkáních a konferencích konaných v různých zemích a na různých kontinentech veřejně vysvětloval své myšlenky. Nuestra moral se basa en este principio. Trata a los demás como quieres que te traten. Mnoho mladých lidí bylo z jeho návrhů nadšeno a tak se pomalu začal rozvíjet myšlenkový proud a aktivity známé jako humanistické hnutí. Jeho filozofie byla definována jako nový humanismus nebo univerzalistický humanismus. Jeho myšlenky se totiž nevztahují na konflikty a nespravedlnost v jedné konkrétní kultuře, ale týkají se celé planety, kde lidé ve všech jejich koutech trpí v důsledku násilí páchaného vládnoucí menšinou, která uplatňuje nelidský model společnosti. En primer lugar, la llamada globalización no es sino la extensión de la influencia del imperio yanqui que día a día va imponiendo sus parámetros. Naopak, rozmanitost je velice důležitá. Je bohatstvím lidstva. Converger en una dirección hacia la nación humana universal. Ústředním tématem humanismu je lidský život. Konkrétní a skutečná lidská bytost. Que todo ser humano tiene derecho a preguntarse por el sentido de la vida. Por el amor, por la amistad, por todo aquello que hace a la poesía. Y la grandeza de la existencia humana. Y que una estúpida y pequeña cultura materialista trata de denigrar arrastrando todo hacia los antivalores y la desintegración.
90. letech se humanistické hnutí plně rozvinulo a dnes bojuje za skutečnou ochranu lidských práv v oblasti sociální, politické a kulturní, a to na různých místech světa. Estas propuestas de considerar al ser humano como valor central, de propiciar la igualdad de oportunidades para todos, de reconocer la diversidad oponiéndose a toda discriminación, de auspiciar la libertad de pensamiento y de luchar contra toda forma de violencia, caracterizan nuestro pensamiento y nuestra acción en los aspectos más generales. Al mismo tiempo, estas propuestas terminan configurando un estilo de vida y un modo de relación del más alto valor moral que puede expresarse en esta frase: trata a los demás como quieres que te traten. Velmi intenzivní je jeho literární činnost. Je mnoho knih, kde můžeme najít jeho myšlenky. V roce 1999 na stejném místě, kde 30 let předtím pronesl svůj první projev, prohlašuje neúspěch ideálů nového humanismu, které se nemohly uskutečnit. Si hoy tenemos que declarar nuestro fracaso, también tenemos que anunciar a una nueva civilización que está naciendo. La primera civilización planetaria de la historia humana. O 5 let později, při příležitosti prvního výročí Silova poselství, vysvětluje. Hemos fracasado, pero insistimos. Hemos fracasado, pero insistimos en nuestro proyecto de humanización del mundo. Hemos fracasado y seguiremos fracasando. Una y mil veces. Porque montamos en alas de un pájaro llamado intento, que vuela sobre las frustraciones, las debilidades y las pequeñeces. Este es el intento que vale la pena vivir, porque es la continuación de las mejores aspiraciones de la gente buena que nos ha precedido. Es el intento. Que vale la pena vivir. Porque es el antecedente de las futuras generaciones que transformará al mundo. Ve světě, kde úplné chybění perspektiv do budoucnosti dusí přítomnost, Silo předkládá velmi jasně svou analýzu i své návrhy. En este desgraciado mundo en que la fuerza y la injusticia se enseñorea por campos y ciudades, ¿cómo es que se piensa acabar con la violencia? ¿Cómo es que se piensa acabar con la violencia? Tal vez piensen que son un ejemplo inspirador de las nuevas generaciones, cuando disfrazados de videojuego despotrican contra el mundo, cuando amenazan en la peor muestra de matonaje, cuando finalmente envían a sus muchachos a invadir, a matar y a morir en tierras lejanas. Este no es un buen camino ni un buen ejemplo. Trabajaremos a partir de hoy en todas partes del mundo para presionar a los que deciden, para difundir los ideales de paz en base a la metodología de la no violencia, para preparar el camino de los nuevos tiempos. Sí, vale la pena que este mensaje y este humanismo universalista formen fuerza. Vale la pena. Silovo poselství inspiruje hlubokou religiozitu. Finalmente, amigos, yo quisiera compartir con todos esta certeza profunda que dice: lo sagrado está en nosotros. Y nada malo puede ocurrir
con esta búsqueda de lo profundo y lo innombrable. Yo quisiera, amigos, que se escuchara el mensaje de lo profundo. No es un mensaje estridente. Es un mensaje muy quedo, que no se puede escuchar cuando se lo quiere atrapar. Yo quisiera, amigos, transmitir la certeza de la inmortalidad. Pero ¿cómo podría lo mortal generar algo inmortal? Tal vez deberíamos preguntarnos sobre cómo es posible que lo inmortal genere la ilusión de la mortalidad. Je těžké dnes říct, jaký další vývoj bude mít Silovo poselství. V historii existuje mnoho lidí, kteří dávají naději lidstvu, vždy poukazujíce na nenásilí jako správnou cestu, kterou je třeba následovat. Ukazují, jak skutečná moc je v rukou lidí, když jednotně a se solidaritou a rozhodnutím bojují pro lepší svět. Ukazují nám i to, že v srdci každého z nás se nachází dobrota, síla a moudrost, jediné věci, které doopravdy potřebujeme. Naše budoucnost bude záležet na rozhodnutích, které uděláme dnes.